časti později. Měl bys zájem? Měl bys zájem. To nemá žádnou cenu prosit se někoho o pomoc. Prosím tě, Blanche, nebuď komická. Ale já něco vymyslím, já prostě musím něco vymyslet. Podívej se, kolik mám v peněžence. Podívej, to je všechno. Mizerných pár centů, to je celá moje hotovost. Jak to, že jsi na tom tak bledě? Když tě peníze tak mizí. Prostě mizí, člověk neví kam. Stejně mi ráda dal 10 dolarů na usmířenou. Vem si pět a já si nechám zbyt. Ne, to nestalo. Ale ne! Já vím, jak si člověk necítí, když má tak... Ne, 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 děkuji ti, to radši půjdu žebrat. Mil, nesmysly, Blanche. Já myslím, nemůžu žít s tebou. U tebe je to něco jiného, je to tvůj manžel. Ale jak bych potom všem s ním tady mohla zůstat? Blanche, ty jsi ho včera večer zažila z té nejhorší strany. Ne, ne, naopak z té nejlepší. Největší přednost, kterou tenhle člověk má, je jeho živočišná síla. A tu předvedl dokonale. Jenomže jediný způsob, jak se dá s takovým člověkem žít, je s ním spát. A to je tvoje žádné. Nebo je. Já musím vymyslet nějaký plán, jak bychom se z toho obě dostali. Proč si pořád myslíš, že se chce z něčeho dostávat? Já si dovedu docela dobře představit, jak to všechno bylo. Poznala si ho v uniformě, jako důstojně. Samozřejmě to na tebe udělalo dobře a vůbec si nenapadlo, že nakonec skočíš v takovém hledině. Já myslím, že nehrálo žádnou roli, kdy jsem ho poznala. Jestli mi řekneš, že to byla ta záhodná jízda, co z ničeho nic přeskočí, tak se ti vysmíjou do obličeje. Jsou určité věci mezi mužem a ženou, které se odehrávají, když se zhasne a ty všechno ostatní odsunují do pozadí. To je jenom taková zvířecí touha. Ano, nic víc než touha. Má společné označení s konečnou stanicí té staré rachotiny, co se kodrcá po starém městě. A ty si tuhle tramvají nikdy nejela. Teď jsem s ní přijela. Sem. Byla jsem vítaná. A kde žít je pod mojí úroveň. Nezdá se ti, že to tvoje pohrdání už trošku přehání? To není pohrdání, Stelo, věř mi, že ne. Já jenom, podívej se, s takovýmhle člověkem si můžeš párkrát vyjít, jednou, dvakrát, třikrát, když tě posedne ďábel, ale žít s ním, mít s ním dítě. A teď jsem ti řekla, já ho mám ráda. Můžu mluvit otevřeně? Ale jen mluv. Tak otevřeně, jak se ti zlíbí. Tak tedy, nezlob se, ale on je ordinární. Asi ano, domnívám se, že máš pravdu. Ty se domníváš. Přece si do té míry nemohla zapomenout na naše vychování, Stelo, aby se mohla domnívat, že je v něm byť jen náznak gentlemana, ani stopa. Kdyby byl jenom obyčejný, kdyby byl prostý, ale slušný a hodný, ale kde pak? V něm je něco přímo bestiálního. Ty máš asi vztek, že ti to říkám, viď? Jen to klidně dopovídej, Blanche. Vždyť on se chová jako zvíře. Jí jako zvíře, pohybuje se jako zvíře, mluví jako zvíře. Je v něm něco až neandertalského, něco, co se ještě nedostalo na úroveň člověk? Ano, něco opičího. Celá tisíciletí kolem jeho prošla, aniž se ho dotkla pak Stanleyho Kowalského, toho pozůstatku z doby kamenné, který nosí domů syrové maso, co ulovil v džungli. A ty sedíš doma a čekáš na ně. Možná, že tě uhodí. Možná, že zamručí a políbí tě. Pokud se ovšem dostal do stádia, kdy se lidé začali líbat. A pak se snese noc a začnou se schromažďovat ostatní opice. Chlentají a hltají stejně jako on. Potom jedna zamručí, druhá po ní chňapne a už se rvou. Pane Bože, Stelo! Opravdu už jsme dosáhli aspoň nějakého pokroku, já tě prosím, prosím.